Ahoj holky, vítám vás u dnešní jogové praxe Mudračí flow. A v jednotlivých asanách se zaměříme na to, abychom podpořili naši sebedůvěru, sebehodnotu, aby jsme byli schopni koncentrace, aby jsme rozproudili energii. A to všechno by nás mělo podpořit v tom novém roce, v tom roce dřevěného draka. Tak doufám, že se vám bude lekce líbit. Pustíme se do toho. Začneme ve stoji. Na chvíličku si zavři oči, stopni zhruba na šířku boku, ruce podél těla. Odleď se hezky od chodidel, hlavu vytahuješ z hůru ke stropu, ramena hezky do široka. A navnímej se, jak se teďka cítíš. Co cítíš v těle? Jestli někde nějaké napětí, nepříjemno, jestli je tam nějaká emoce někde uložená. Pozoruj, kam dýcháš. Věnuj chviličku jenom sama sobě. Až budeš mít takhle zkontrolováno sama pro sebe, tak si buď nech zavřený oči, nebo je otevři podle toho, co ti příjemnější. A začneme vytřepáváním těla. Může to být malinkatý pohyb, nejdřív jenom rukama, můžeš pak přidat celé tělo, můžeš zatřepat hlavou, zatřepat jednou, druhou nohou. Tak, aby jsme se zbavili toho, co nepotřebujeme. Ještě k tomu přidáme trakturek, když zadechneš si nosem, nebo pusu, je to jedno. A výdech půjde přes pusu. Klidně se u toho furt můžeš vytřepávat. Nádech a výdech. Ještě jednou naposledy nádech a výdech. Pak zastav. Odleď se od chodidel, vytáhni za tevenem hlavy. S nádechem ruce nahoru nad hlavou. S výdechem spoj před hrudníkem. Pak pojď kulatě obratel po obratli dolů. Přejdi do sedu. Odleď se z sedacích kostí, vytáhni se za temenem hlavy. Ruce si odlož na kolena a půjdeme kroužky hlavou na jednu stranu. Představ si, že máš na nose štětec a chceš ním kreslit co největší kružnici. Plynule. Nezadržuješ dech. Pomaličku z jiné strany. Dokončí kruh. Zastav. Srovnej záda, vytáhni za temenem hlavy a půjdeme kroužky hrudníkem. Nejdřív maličký na jednu stranu. Stříte v prdnutí a vyhrbení. Nezadržuješ dech. Pomaličku zmenšuješ kružnici jak spirálka. A pak půjdeme na druhou stranu, zase menší kružnice. Pak je zvětšuješ až do co největšího rozsahu, kam tě to pustí. Pořád myslí na to, že nezadržuješ dech. Pak zase zmenšuj. Až pohyb úplně zastavíš. Srovnej záda, vytáhni z temenem hlavy, s nádechem ruce nahoru na hlavu. Pravá ruka na podložku, levá přes hlavu a pojď zakmitat. Obě dvě sedací kosti jsou v podložce, levý rameno zůstává od ucha. Zastavíš pohyb, vytáhneš kousek výš. Pořád ale držíš sedací kosti, hezky v podložce, rameno od ucha. S nádechem vytáhni ruku kousek výš a
otevři hrudní ke stropu. A s výdechem dolů přetočíš hlavu kousek níž. S nádechem otevíráš hrudník, koukneš vzhůru. S výdechem zavíráš a koukneš dolů. Ještě jednou vrátíš. Vytáhneš ruku nahoru. Dáš dolů. S nádechem ruce nahoru nad hlavou. S výdechem dolů. Přihodí přikřížení noh. S nádechem ruce nahoru nad hlavou. Levá ruka vedle tebe, pravá vzhůru a přes hlavu do strany. Zase platí obě dvě srací kostí v podložce, rameno od ucha a zapružíš. Zastavíš pohyb, s nádechem otevřeš hrudník, koukneš vzhůru. S výdechem přetočíš kousek dolů, zavíráš hrudník. Pořád dvě sedací kostí v podložce a nezadržuješ dech. Ještě jednou s nádechem nahoru. Výdechem dolů. Srovnáš. Vracíš ruku zpátky. S nádechem otevřeš ruce do strany. Otevíráš hrudník. Škouknout kousek vzhůru. S výdechem dáš ruce před sebe, přetočíš dlaněmi nahoru. S nádechem otevíráš ruce do strany, protlačíš hrudník, koukneš vzhůru. Pravá ruka půjde přes levou, za lotej. Jedno si dotkneš jenom hřbetama ruky nebo až dlaněma. S nádechem vytáhneš ruce kousek výš a s výdechem mírný předklon, ruce jdou dolů. S nádechem nahoru. S výdechem dolů, vnímej protažení mezi lopatkama, oblasti ramen. S nádechem ještě jednou nahoru. A s výdechem dolů. Srovnáš záda, rozmotáš ruce. S nádechem do ruce do stran, jak cítit velký napětí. S výdechem levá ruka přes pravou se zamotej, kam to půjde. S nádechem vytáhneš kousek níž. S výdechem mírný předklon. S nádechem nahoru. S výdechem dolů. S nádechem ještě jednou nahoru. A s výdechem dolů. Srovnáš záda, rozmotáš ruce do strany, otevíráš hrudník. S výdechem vracíš zpátky. Odlož ruce na kolena. Jednu ruku přesuň na oblast popíku nebo nad popík, na vlasti solárního plexu a půjdeme dračí dech. A půjdeme 3 cykly s tím, že se pořád dýchá nosem. Je taky zahřívací pro rozproudnění energie. A vlastně bude to rychlý nádech a výdech. Je to stejná délka jak nádechu i výdechu. A nesnažíš se nějaký maximální, jestli jsou nádechy, výdechy, jsou to spíš jenom menší. Ukážu. Snažíš se pořád takhle pumpovat ten dech, tu energii. Půjdeme takhle zhruba půl minuty až minutu, pak bude delší nádech, chviličku zádrž a plynulý dech. Chvilku se odpočine a půjdeme znovu ještě 2krát, takže celkem 3 kola. Můžeš mít ruku buď v oblasti, jak jsem říkala, nad popíkem, v oblasti toho solárního plexu, aby si uvědomila, kam chceš dýchat, anebo na koleno odložit. To, co je pro tebe vhodný. Nejvhodnější s tím, že pořád budeš mít rovný záda, jak si nebudeš hrbit. Jestli ti příjemný, můžeš zavřít oči, abys ten dech líp vnímala. Nechám se na tobě. Co je pro tebe příjemný. Takže se rovnej záda a půjdeme dračí dech. Další nádech, zádrž, 5,
4, 3, 2, 1. Volný nádech a výdech. Odpočíň. Až budeš připravená, tak pojď znovu. Další nádech. Zádrž. Ještě 5, 4, 3, 2, 1. A vrať se ke svému dechu a zase jenom pozoruj. A ještě jednou naposledy. Nádech. Zádrž na 10. 5, 3, 2, 1. Volný dech. A zase pozoruj, co to teďka s tebou udělalo, ty 3 cykly dechu. Pozoruj, jestli to udělal nějakou změnu v těle. V hlavě, jestli nezatočila hlava, jestli to nepředala s tím dechem. Zkusím potvy do svého rytmu. Pomaličku otevři oči, jestli jsi měla zavřený a přejdeme do pozice kočky. Jestli potřebuješ, podlož si kolena. Srovnej se tak, aby kolena byly pod kyčlema, dlaně před rameny, náty opřený, ramena od uší. Neprohýbáš se ani nevyhrbuješ, rovný záda, hlava prodloužení páteře, lokty lehce pokrčený. S nádechem obratel po obratli pojď do prohnutí. Posledy hlava a s výdechem do vyhrubení. S nádechem do prohnutí, obratel po obratli, naposledy hlava kopni před sebe. A výdech do vyhrubení. Pojď ve svým tempu, jak potřebuješ. Vnímej, jak se svaly podél páteře protahují. Tak pohyb zastav, srovnej záda a hlava prodloužení páteře. Pomaličku přetoč prsty, tak aby se ní mohla zapřít. Zvedni kolena lehce nad podložku, pevný břicho, nějak se neprohýbáš, nezadržuješ dech. Ještě 5, 4, 3, 2, 1. A pomaličku přijdeme do pozice střechy. Protlačíš hrudník směrem ke kolenům. Záda jsou rovný, hlava v prodloužení páteře, ramena od uší. Není potřeba, aby paty byly na podložce, aby byly proplý kolena. Buď tak, jak je ti příjemný. Zkus na středečku propnout jedno druhý koleno, jednu druhou patu přiblížit k podložce. Navnímej to, jak se teďka cítíš, kde tam je nějaké stažení, co je potřeba protáhnout. Z pozici zastav. Přines váhu na levou ruku a pojď do kříže chytit pravou rukou koleno, lidku nebo kotník. Nádech a výdech. Pravou ruku zpět, přines na ní váhu. Levá ruka se odletí a zachvíli do kříže pravou nohu. Zase buď u kolena, lítka nebo kotníku. Maličku vrát zpátky. Před záhu na levou nohu, s nádechem pravá nahoru ke stropu. Prsty směřují dolů. Pomaličku pokrač v koleni.
A přibliž k pravému lokti. Pevný břicho. S nádechem noha nahoru ke stropu. S výdechem k levému lokti. S nádechem nahoru ke stropu. S výdechem pokrč k nosu. Vydrž. Ještě 5, 4, 3, 2, 1. Pomaličku nakroč dopředu mezi dlaní. Zadní koleno polož. Protlač pánev, otevři hrudník a kopni před sebe. Nádech, s výdechem otlačí od předního chodidla. Přineseš váhu dozadu. A s dalším výdechem zkus hlavu přiblížit kousek blíž ke kolena. Odtlač od levého kolene. Protlač pánev, otevři hrudník, nádech. S výdechem otlačenou od paty prsty směřují nahoru. A hlavu s výdechem se přiblíž blíž ke kolenu. Odtlač od zadního kolena, protlač pánev, otevři hrudník. S nádechem ruce nahoru nad hlavu, ramena od uší, pevný břicho. Lehce pocituješ pánev a trošku zakmitej takovou medůzku. Pozici zastav nádech, s výdechem ukloň doprava. Měj protažení levýho třísla, přední strany stehna. Pomaličku vrací zpátky, ruce na podložku a posuň tak, aby byly z vnitřní strany pravé chodidlo, pravé nohy. Otevíráš hrudník. Koupej zleva doprava. Zadní si polož na nád opři. Otevíráš hrudník. Koupni mírně před sebe. Pravou ruku polož na pravý nád a tlač pravým loktem do kolena, do větší otevření. Ale si můžeš zleva doprava, dopředu, kroužek, osmičku, cokoliv. Jak se otevírá kyčel, upravuje vlastní pánve. Ještěrky, draka. Tak to zastav. A pokud ti to pustí, tak pojď na předloktí. Zkus si do pozici rád. Kdyby to bylo moc, zůstaň na dlaních a jenom se zkoušej na stříčku trošku přiblížit podložce. Ještě jeden nádech a výdech v pozici. Pokud si na předloktí, pomaličku přední na dlaní. Pravou ruku vrať zpátky zvenku pravé nohy. Zadní nohu opří o prsty. Zvedni koleno, zakroč do prkna. Pevný břicho, hlava v prodloužení páteře. A ještě chvilku vydrž. Ještě 5, 4, 3, 2, 1. Pomaličku přes kolena nebo přes na břicho. Upři nádech, nádech kobra. Výdech na břicho. Přes kolena do střechy. Prošlápni pravou a levou patu k podložce. Zkus vnímat rozdíl mezi stranami, jestli tam nějaký je. Zase rovný záda. Hrudník protlačíš směrem ke kolenům. Pak přenesu váhu na pravou nohu. S nádechem levá nahoru ke stropu, prsty směřují dolů. Nádech. S výdechem pokroč k levému lokti. Pevný břicho. S nádechem nahoru ke stropu. S výdechem k pravému lokti. Zpátky nahoru nádech. S výdechem pokroč k nosu. Polož chodidlo mezi dlaně, zadní koleno. Polož. Protlač pánev, otevři hrudník, koukni před sebe. Nádech. S výdechem utlač od celého chodidla dozadu. S dalším výdechem hlavu přibliž ke kolenu. Otlač od zadního kolene, protlač pánev, otevři hrudník, nádech. S výdechem utlačenou od paty, prsty směřují nahoru. S výdechem hlavu přibliž kousek ke kolenu. Hodně posuň ruce, tak nezměl rovnováhu. Odtlač od zadního kolene.
Protlač pánev, otevři hrudník. S nádechem ruce nahoru nad hlavu, ramena pod uši, mírně podsazená pánev. A pojď trošku zapružit. Pozici zastav. Nádech, s výdechem ukloň doleva. Pravý klonot tlačí do podložky a vnímej protažení pravé strany. Jak v boku, tak v oblasti stehna, křísla. S výdechem zpátky, ruce na podložku, levou ruku posuň zevnitř levého chodidla, protlač pánev, pohoupej zleva doprava. Levou dlaň polož na levý náh. Loktem otevírej koleno do strany a zase osmičku, krouže, pohupování. Měj protažení tyčle. Tak zastav. Pokud je tu pustí, tak pojďme před loktí. Pokud ne, zase zkoušet na střídačku se přiblížit kousek k podložce. Najdi si svou pozici. Ještěrky draka. Prodýchej. Zadní ruku můžeš posunout, tak aby byla opřená na podstatě pohodlnější. Ještě jeden nádech a výdech. Ruce na dlaně. Levou ruku dej zvenku, zadní nohu zapři o prsty. Zvedni zadní koleno. Zakroč dozadu. Pevný břicho. Lehčí varianta. Lehce odložíš kolena. Těžší koleno nahoru. Pevný břicho, hlava prodloužení páteře. Ještě 5, 4, 3, 2, 1. S výdechem přes klen nebo přes klen na břicho. Dej kobra. Výdej na břicho. Přes koleno do střechy. Teď prošlápni levou a pravou patu k podložce. Kus pod kolena. Na špičky, na paty, zase navnímej, jestli je teďka volnější, příjemnější. Přes váhu na levou nohu, s nádechem pravá noha nahoru ke stropu, prsty směřují dolů. Pokroč v koleni a nakroč dopředu mezi dlaní. Kulatě nahoru. Do pozice prvního bojovníka. Odtlač od chodidel. Vytáhni do tebe hlavy. S nádechem ruce nahoru nad hlavu, ramena pod uši. Pojď trošku zapružit. Zastav pozici. Nádech. S výdechem ukloň doprava. Pomaličku zpátky na střed nádech. Ruce propleť za zády. S nádechem otevři hrudní, koukni vzhůru. S výdechem ruce rozpleť. Ruce podél těla, pomaličku přinášíme váhu na pravou nohu. Jak kdybys chtěla nakročit dopředu. Ale půjdeme do pozici balančního bojovníka. Holubičky. Zkus se otlačit od pravého chodidla, koleny lehce pokročený. Trup rovný, jedno jestli půjdeš do menšího předklonu nebo úplně do holubečky. Zvol si svou pozici, když spadneš, nic se neděje. Zkoušej si tam hrát. Jestli chceš mít ruce podél těla do strany nebo před hlavou, je taky na tobě. Zvol si, co ti příjemný. Pomaličku srovnávej, pořád váha jenom na pravé noze. Stojíš na pravé noze, levou nohu přetočíš přes pravou a pravá ruka půjde přes levou. Tak jak jsem na začátku, buď spojíš jenom hřbetama ruky, nebo až dlaněma. Vytáváš ruce nahoru, pevný břicho. A chvíličku vydrž v pozici orla. Pokud by to bylo moc těžké, tak klidně rozpad ruce, dej si je v bok. Nebo nohy nekříž tak moc. Jenom zkus stát na jedné noze.
Zase respektuj své tělo, jeho možnosti. Pomaličku rozpad ruce, dolů podél těla. Rozpad nohy, nakroč zadní nohu dozadu. S nádechem ruce nahoru nad hlavu, s výdechem na podložku. Levá ruka zůstává na podložce, nádech. S výdechem pravou ruku otevři nahoru do rotace. Pomaličku zpátky. Zakroč pravou nohu dozadu. Pevný břicho, hlava v prodloužení páteře. Pomaličku síť dolů. Nádech kobra. Výdech na břicho. Přeskvěle do střechy. Prošlapni na jednu druhou patu k podložce. Před záhu na pravou nohu s nádechem levá nahoru ke stropu. S výdechem nakroč dopředu mezi dlaní. Kulatí obratel po obratli nahoru. Do bojovníka. S nádechem ruce nahoru nad hlavou. Ramena tuší. Podsazená pánev. Pojď zapružit. Zastav v pozici. S výdechem ukloň doleva. Ještě jeden nádech a výdech. Pomaličku zpátky na střed. Ruce dolů. Propaď do zády. S nádechem otevři hrudník nahoru. S výdechem ruce rozpleť. Pomaličku přináším váhu na levou nohu. Do pozice balančního bojovníka. Zase zvozy. Míru předklonu. Pozici ruk. Nyní odtláčení od levého chodidla. Nezadržuješ dech. Když spadneš, nic se neděje. A zkus znovu. Pomaličku rovnáme trup. Dost, zkoušíme udržet váhu na levé noze. Varianta 1 zůstává jenom balancovat na levé noze. Pokud chceš těžší, zabatáš pravou nohu přes levou. Levá ruka přes pravou. Zůstaň v pozici orla. Vytahuj zatemněm hlavy, pevný střed. Dlaně tlačí proti sobě. A vytahuj kousek vzhůru. Zadržuješ dech. Zase zůstaň v té své variantě. Ještě jeden nádech a výdech v pozici. Rozpad ruce. Dolů podél těla. Rozpad nohy. Zakroč dozadu. S nádechem ruce nahoru nad hlavu. S výdechem na podložku. Pravá ruka zůstává. S výdechem levá otevírá ke stropu. Ještě jeden nádech a výdech v pozici. Vracíš zpátky. Zakročí dozadu. Do prkna. S výdechem na břicho. Nádech kobra. Výdech na břicho. Přes kolena do střechy. Pomaličku nacapkej. Dlaně na mezi. Chodidla. Hluboký předklon. Přitáhni si na středečku k jedné a k druhé noze. Jedno si za koleno, lítko nebo kotník. Nádech a výdech. Přicapkej k druhé noze. Se přitáhni tam, kde ti příjemný. Nádech a výdech. Pomaličku na střed. Ruce spust. Tam, kde tě to pustí. A pomaličku přijdi do hlubokého dřepu. Spoj ruce k sobě. Otevři kolena do stran pomocí loktu. Pevný břicho, vytahuj zatemněm hlavy. Nehrpíš se. Pochopí zleva doprava. Tak zastav. Ruce vklož na podložku. A půjdeme ještě pozici v ráně. Dlaně jsou zapřený a ty začneš lokty tlačit proti kolenu, tak jak jsme dělali teďka, a začneš současně víc přinášet váhu na ruce. Na střídačku budeš zkoušet zvedat jednu a druhou nohu, odlepovat od podložky a fokusíraj v té pozici. Je to balanční, náročná,
ale zkus chviličku si v tom pohrát. Zvedat jednu nožku, druhou, nebo obě zároveň. Zase, když spadneš, nic se neděje. Zvedni se a zkus znovu. Dokonči své pokusy a pomalečku přijdi do sedu. Poslední aktivace břicha. Srovnaj záda, vytáhni zatemen hlavy. Půjdeš kousek dozadu. Zvedeš jednu nohu, pak druhou do pozice loďky. Buď necháš ruce zapřený pod stehnama, nebo je dáš podél těla. Spolu si svou variantu obtížnosti. Kdyby to bylo jednoduchý, můžeš jít kousek níž. Pevný břicho, vytahuj stenem hlavy. Dýcháš. Ještě 5, 4, 3, 2, 1. Pomaličku povol. Posuň se tak, aby než tak, aby měla hlavu na podložce. Kulatí obratel po obratli lehni na záda. Přitáhni pravý koleno k hrudníku. Chyť levou rukou, pravá ruka do strany, nádech. S výdychem přetoč do rotace. Pravá ruka do strany, ukáž na ní. S výdychem zpátky na střed. A prohodíme strany levý koleno k hrudníku. Pravá noha je natažená. Pravá ruka chytá levý koleno, levá ruka do strany, nádech. S výdychem koukáš za levou rukou. Koleno přitáčíš doprava. Pořád platí rovný záda. Paličku zpátky na střed. Natáhneš nohy, ruce za hlavu a dáš v pěst. S nádechem velký napětí do celého těla. A s výdychem povol a všecko pustí. Ještě jednou. S nádechem velký napětí do celého těla. A s výdychem povol a všechno pustí. Dej si ruce dolů. Zavři si oči, jestli tak ještě neudělala. Poupej pádem zleva doprava, aby se příjemně uvelebila. Lopatky příjemně rozlož na podložku. A přijdeme ke krátké relaxaci. Uvolni prsty levé nohy. Přes kotník, koleno až k kyčli. Celá levá noha je měkká, těžká, uvolněná. Uvolni prsty pravé nohy. Přes kotník, koleno až k kyčli. Pravá noha se rozpouští do podložky. Uvolni prsty levé ruky. Zápěstí, loket i rameno. Tím tak uvolni prsty pravé ruky. Zápěstí, loket až k ramenu. Uvolni břicho i hrudní. Celou páteř, vrtel po obratu až na vrch hlavy. Svaly obličeje i kůži pod vlasy. Na chviličku si užij toho rozpuštění. Pomaličku se začni vracet do svého těla. Zkus zahýbat prstama na ruce, na noze. Pak pohyb zvětší do zápěstí, kotníku. Protáhni se, jak potřebuješ, oči si nech ještě zavřený. Pak pomaličku lehni na bok. A sama pro sebe si teď prověř, jak se cítíš ve svém těle. Jestli se splnil záměr, který jsi dala na začátku.
Až budeš mít, tak pomaličku přejdi do sedu. Oči furt na to hezky zavřený. Sedu se srovnej. Otlač od sedacích kostí. Vytáhni za temenem hlavy. Spoj ruce před hrudníkem a před nimi záře. Až budou zahřátý, tak je přilož na místa, které potřebují tvou pozornost. Pošli ji tam. Spoj ruce před hrudníkem a před nimi záře ještě jednou. Až budeš mít, přilož dlaně na oči. Oči rozmrkej. Konečky prstů promasíruj hlavu. Spánky. Koukej se po okolí. S nádechem ruce nahoru nad hlavu. Spoj dlaně k sobě. S výdechem přilož k čelu pro klidnou mysl. K ústu pro vlídná slova a před hrudník pro čistý srdce. Děkuji. Namaste.